Představení nové budovy obecního úřadu bylo hlavním bodem programu Dne pro dědinu v Moravském Žižkově. Samotný obecní den měl 2. zářivou sobotu premiéru a mohl se pochlubit pestrým programem, ve kterém nechyběla výstava, ukázka techniky anebo hudební vystoupení. My jsme s kulturní komisí vymysleli, že dnešní den uděláme pro lidi něco takového pod názvem Den pro dědinu. Je to vlastně den obce, který jsme spojili s výstavou místní techniky, s výstavou, v kulturním době probíhá výstava modelů, místních modelářů a spojili jsme to v podstatě s přístupněním nového obecního úřadu. Provázel všechny, kdo zde budou konat svou práci a naplňovat své životní poslání. Dnešní odpoledne, já myslím, že se vydařilo a ještě se určitě vydaří. Vydaří se i celý večer a je krásné, když se ti lidé dokážou sejít, nejenom když jsou hody nebo prostě nějaká velká událost, ale v sobotu odpoledne tak, jak dneska. Samozřejmě dneska měli ještě další důvod, proč se sejít, protože se otevíral nový obecní úřad. Já si myslím, že Žižkov tím získal nejenom další reprezentativní budovu, ale krásné zázemí, protože ti, kteří byli v Žižkově kdysi na obecním úřadě, tak ví, že to úplně odpovídalo těm dnešním předpisům nebo i v podstatě takovému tomu standardu. A vlastně ten obecní úřad není jenom pro starostu a pro úředníky, ale je to pro všechny občany, takže já bych jim popřála, ať se jim vydaří nejenom dnešní den, ale ať když přijdou na ten úřad, ať jsou spokojeni. O podrobnostech projektu nového obecního úřadu jsme vás informovali v předchozí reportáži. Nyní vám přinášíme ohlasy veřejnosti. Je to nový a potřebný hlavně. Stávající obecní úřad byl už asi nevyhovující, malý, nebyl reprezentativní. A jak se vám ten nový líbí? Jo, určitě, já jsem tady poprvé víceméně, takže ještě nemůžu hodnotit, ale určitě je to pěkné. Moc se nám líbí, je to moc pěkný, moderní a myslím, že to bude účelný. Až tam ještě přibude ten nábytek, tak to bude vystajlovaný, barvy hezký, šedá vévodí, která je aktuální, takže přejeme, aby to všechno jako dobře sloužilo všem občanům. A jak se vám líbí tady ta dnešní akce Den pro dědinu, co na ten nápad říkáte? Tak je to super určitě, jsme rádi, že to obec uspořádala, zase se sešlo spousta lidí, známých, kamarádů, takže určitě dobrý. Pořadatelé se postarali o zábavu jak pro děti, tak pro dospělé. V programu dále nechybělo ani vystoupení dětské cymbálové muziky Žižkoviánek nebo skupiny Nechor Band. Je to první ročník této akce a vzniklo to z toho, že my jsme v tomto termínu mívali hody v minulosti, ale jak se vysvětil kostel, tak se hody přesunuly na srpen a nám ten termín zůstal takový volný, tak jsme chtěli pro naše občany udělat něco, co by tak připomnělo ty hody a je krásný počasí, tak určitě se to hodí. Jak jste řekl, je to první ročník, plánujete z toho udělat tradici, plánujete v tomto pokračovat? No, zvažujeme, že bychom chtěli v tom pokračovat, otázka, jaké budou odezvy, ale to budeme vědět až následně.